Soutěže Stavba roku se účastnili desítky domů, průmyslových areálů, silnic, rozvojových projektů a dalších staveb nejen ze Zlínského kraje. Vyhlášení výsledků 11. ročníku proběhlo na společenském večeru v Kongresovém a kulturním centru Otrokovická beseda. Novináři se je však dozvěděli už dopoledne na tiskové konferenci ve Zlíně. Letošní ročník, již 11. ročník, považujeme za velmi úspěšný s ohledem na to, v jaké situaci se stavebnictví nachází. Přihlásilo se nám stejný počet staveb, jak minulý rok, 51 staveb. Opět jsme vyhodnocovali stavby v 7 kategoriích. Vědecko-technický park ve Zlíně získal ocenění v kategorii průmyslové a zemědělské stavby. Úprava křižovatky se silnicí v Uherském Hradišti se stala nejlepší dopravní, inženýrskou a ekologickou stavbou. Cenu hejtmana Zlínského kraje dostala soukromá provozovna ve Slušovicích a členům krajského sdružení Syndikátu novinářů České republiky se nejvíce líbil projekt Živá voda modrá, svět vodních ekosystémů. Nejvíce staveb, jak každý rok, se nám objevilo v kategorii občanských staveb a ku podivu stejný počet staveb 11 bylo nahlášeno i v kategorii průmyslových a zemědělských staveb, což nebývá obvyklé. Velmi populární je soutěž města obcí ve stavbách, kterými se obce nahlašují a kde mají třeba dotace z operačních programů. Velkému zájmu se těšila také kategorie studentská práce roku, které se účastnilo 18 žáků středních škol se stavebním zaměřením. V této kategorii zvítězila Monika Bartošová ze Střední průmyslové školy Zlín.